Já myslím, že dneska diváci byli si úplně spokojeni, protože ať už z naší strany, nebo samozřejmě domácí Kladno, který má kvalitní kádr, převaděli, myslím, že 60 minut výborný hokej, nahoru dolů, tam spoustu golových šancí, hrál se hodně ofenzivně, tak si myslím, že z hlediska diváka to bylo utkání, které se muselo líbit. Tak já souhlasím, zápas to byl pěkný, soupeř je strašně silný na kotouči, má tam výborný hráče, to bylo vidět, jak se k nám dostali, tak jsme s tím měli obrovský problém je uhlídat. Měli jsme tam chvilkama trošku štěstí a s trochu štěstí jsme to přetlačili potom náš prospěch a utkání to bylo velice pěkný. Jsme nehráli moc dobře, jsme si k tomu něco řekli, to tady nebudu říkat, už před zápasem a Most třikrát za sebou vyhrál, to znamená, že jsme předpokládali, že je v laufu a je vidět, že nevyhrál náhodně, protože hrál velmi dobře technicky. Byl lepší, my jsme až v té poslední třetině, potom i díky těm přesilovkám jsme ho přetlačili, takže říkám, silou vůle, šťastný vítězství.